prosta galera. Chegou os veios assim morrer. Pra chegar pra ter no coço. Pra ser cis, a próxima diz. Ah, gente, Felicia! Stojíme před Skalákovým mlejnem. To je objekt, do kterého se přestěhovalo festival, který mu říkáme Magorovo vidví, protože to původně začalo všechno po revoluci v Magorově baráku. Magor tam začal pořádat festivaly, které se do té míry rozrostly, že to celý vidví okupovalo. Ta situace s Magorovým barákem se trochu horšila, protože samozřejmě Magor není člověk, který by něco opravoval, takže jeho barák pomalu chátral do té míry, že už to tam bylo skoro životu nebezpečný, a tak se to pomalu přesunulo sem. Tady začal tento Magorovo vidří 2 roky předtím, než definitivně u Magora spadla stodola. Ten festival je organizovaný tak, že neplatí nikdo žádný vstupný, kapely nedostávají žádný peníze za to, že tady hrajou. Všechno, co můžou dostat, je jenom peníze na benzín, jak sem přijeli, a zadarmo si vypijou tři piva a sežerou jeden guláš, ty hudebníci. To je všechno, jak je to organizovaný. Festival je přehlídkou většinou undergroundových kapel, těch starých, ale i těch nových, je to takové setkání. Spousta lidí už sem hlavně jezdí proto, aby se tady potkali se svými přáteli, aby se opět aspoň jednou do roka mohli vidět. Celkem už je ten program, který tady je, nijak nezajímá, ne z toho hlediska, že by je nezajímalo, kdo tady bude hrát, ale jeli by sem za všech okolností. Bylo by jim poměrně jedno, kdo tady hraje, pro ně je důležitý to kept together, že se tady opět pohromadě sejdou. Děkujeme. Skladba pro Underground. Yeah.
sem jezdíte? No, jezdíme se, protože to tu je svobodný a hezký. A jak často? To pokaždý každý rok tady v tu dobu. A kvůli muzice? Nebo kvůli vlastu? Kvůli ženské? Hlavně kvůli muzice a kvůli undergroundu. A díky. Zlaté náramky.
A začínám, jo? Nebo ty začínáš, jak chceš? Pojď. Děkuji.